Maso, vítězství na Dukle 5-1, jak zápas hodnotíš? Tak náročný zápas dneska, ale jsme rádi, že jsme to zvládli, byli jsme hodně produktivní a díky tomu to by bylo takhle vysoké vítězství. Ten první důležitý gól si vstřelil ty, co jsi říkal, centru nebo pasu Milana Škody. Tak Milan mě nádherně našel, to bylo krásný a já už jsem to zpracoval a snažil jsem se čistit ten balon trefit. Pak přišla skvělá vaše čtvrthodinka, zažil jsi někdy takhle tři góly rychle za sebou? Teď si nespomínám, ale je možný, že jo, ale rozhodně pro nás to bylo obrovské povzbuzení a pro soupeře jsme dostali dolů, podle mě. Asi to byla i ohromně důležitá pasáž, vzhledem k tomu, že na začátku Dukla relativně zlobila a byla možná i lepší v úvodu. Jo, Dukla byla živá, furt tam vyplavával vždycky někdo volný a podobně, takže těžko se nám to bránilo. Ale díky tomu, že jsme takhle dali tři rychlý góly docela, tak jsme je zlomili, myslím. Neříkám, že jste ten zbytek zápasu vypustili, ale mohli jste aspoň psychicky trošku slevit a ušetřit síly před čtvrtkem? Tak slevit, jo, už věděli jsme, že už na nás pak nebude takový tlak, že musíme, už jsme si to mohli teoreticky jenom hlídat, ale i další goly jsme vlastně přidali a snažili jsme se furt hrát dopředu, ale už na nás nebyl takový tlak, že bychom museli. Pokud máme správné statistiky, tak Slavia letos nastřílal už 94 soutěžních gólů, to je obrovská útočná síla. To je fakt hodně teda. Co k tomu víc říct, jako je to hezký, no, a je to jedině dobře pro český fotbal a pro fanoušky. Teď ve čtvrtek nás čeká Chelsea, respektive další dva týdny budou obrovsky náročné, jak se na ně těšíš? Tak těším se na to hodně, že jo, Evropská liga, to bude něco parádního a celkově čeká na nás tam derby, takže myslím, že pro všechny slávisty to bude nádherný 14 dní. Ty jsi zažil zatím jenom to podještěcké derby, jak se těšíš na to pražské, na to pravé derby? Tak jsem na to zvědavý, no. To jsem viděl na televizi, nikdy jsem nebyl ani na stadionu, takže jsem na to zvědavý, jak to bude vypadat. Bylo tady téměř 8000 fanoušků, většina byla slávistů, tak jak se zužil to domácí prostředí? Tak je. Bylo to hezký, že bylo hodně lidí, já jsem tady nikdy tolik lidí ještě nezažil a jedině dobře, že chodí tolik fanoušků na nás. Vedle tebe už čeká Pepa Hušbauer, chtěl by se na něco zeptat, aby jsme volně navázali. Já bych chtěl říct jen, že Pepa Hušbauer byl dneska suverénně nejlepší hráč na hřišti a mě mrzí, že nedal ten třetí gól, když byl hodně hladový. Pepo, jak se to poslouchá? Hezky. Ale má se taky dobře. Už by 5-1 na Dukle, jak se to vítězství rodilo? Rodilo se to těžce, si myslím po tom začátku, kde jsme neměli ideální vstup. Oni začali dobře a my jsme vlastně hnedka z první střely se dá řízali gól a pak hnedka rychlý další dva, což rozhodlo zápas. Tvůj gól na 3-0 zakončil skvělou čtvrthodinku Slávie. Zažil jsi to už někdy tři góly v takhle rychlém sledu? Co pamatuju, tak asi ne. Myslím si, že to se jen tak nestává takhle v 15 minutě ve 3-0. My jsme měli trošku to štěstí dneska, že jsme ze všeho dali gól a to vlastně rozhodlo. Měli jsme to štěstí a já doufám, že to štěstí se nás bude držet i příště. Dukla byla v úvodu lehce lepší, pak jste dali ale tři góly, vedli jsme rychle 3-0. Bylo to důležité i proto, abyste ušetřili trochu psychické síly před tím náročným programem. Ano, jak říkáš, máme těžký program, takže každý takovýhle zápas, kde je vyšším rozdílem, tak je pro nás jenom dobře. Já věřím, že navážeme i na čtvrtek. Ty jsi vstřelil ten druhý gól po krásné akci, bylo to nacvičené po tom autu? My to trénujeme a viděli jsme přesně, že vlastně ta penalta je hodně volná. Trenér říkal furt, že když už konečně máme góla, takhle z té penalty, takže mi to blesklo hlavou a zůstal jsem tam, takže nacvičená akce. No a pak po té druhé brance, co jsi vstřelil, bál jsi se, že jsi byl v offsideu? Já jsem byl přesvědčený, že jo, že vlastně Suk tam hezky vystřelil od břevna a Škodák mi to tam dával a já si myslím, že no, jak jsem tak cítil, tak těžko říct, tak asi to uznali, že asi offside nebyl, že ani jsem se tolik neradoval, protože jsem furt nevěděl, jestli to fakt bude nebo ne. Pokud máme správné statistiky, tak Slavia letos nastřílela už 94 soutěžních gólů, co na to říkáš? To je dost, tak je vidět, že máme kvalitu dopředu a že ty góly umíme dávat. Jak jsi zužil to prostředí tady, protože tady bylo téměř 8000 fanoušků a prakticky všichni byli slávisti. Jo, tak tady vždycky, když se hraje, tak tady si vždycky se dá říct, že to je takový i domácí prostředí, sice hraje venku, ale těch fanoušků vždycky přijede hodně, takže za to dík. Teďka přichází dva týdny se skvělým programem, jsou to ty týdny, jsou to ty zápasy, kvůli kterým hrajete fotbal odmala a dřete každý den?
ano, jak říkáš, jsou to krásné zápasy, které někdy se říká užívat, jako dá se říct, že se to bude každý užívat, ale určitě ne na hřišti, tam do toho dá každý všechno, protože ty zápasy se můžou hrát jenom jednou za život třeba.